Takže dobrý den, dámy a pánové. Děkuju, Michale, za představení. Já jsem byl jeden z těch, kdo, když ho Michal poptával v podstatě, když ho poptával tady na tu konferenci, aby vystoupil, tak jsem se ptal vlastně, co je smyslem tady té konference. Co to má přinést? Protože samozřejmě viděl jsem název, šarlatán nebo mentální kouč. Jsem si říkal, tak jako budeme se tady obhajovat, nebo budeme tady mluvit o tom, jako kdo to dělá lépe, kdo to dělá hůře a tak dále. No a v podstatě mě tady velice překvapilo a velice se mi tady líbí, že ty věci všechny se doplňují. A doufám, že většina se mnou budete souhlasit, když řeknu, že každý, ať už na základě své životní zralosti, na základě nějakého svého životního uvědomění, na základě nějakých zkušeností, je v určitém bodu a respektive, když několik lidí, kteří se něčemu věnují svým selským rozumem a tak dále, dělají to srdcem, tak ten obor, který je většinou, když je založený na nějaké přirozenosti, na něčem, co vymyslela příroda, tak dojdou ke stejným výsledkům. Tak jak do Říma vede několik cest, nebo spoustu cest, tak si myslím, že je tady velice přínosné to, že se to vzájemně doplňuje a že to můžeme rozšířit. Já jsem se včera, když jsem tady seděl, tak jsem přemýšlel, o čem bude ta moje prezentace, protože jsem měl něco připraveného. Měl jsem nějaký obraz a ten se mi postupně začal měnit. Protože tady zaznělo spoustu zajímavých věcí z různých úhlů pohledu a já jsem si dovolil ty věci, které mě nějakým způsobem zapadaly do toho mého konceptu, vyzobat trošku a v podstatě postavit na nich dnešní tu přednášku tak, že se pokusím doplnit o svoje úhly pohledu a nějakým způsobem o, řekněme, jiný pohled na to, jak témata, které se týkají mentální odolnosti a víceméně mentálního tréninku nebo respektive zlepšování výkonů, které jsou pod stresem, které jsou ve vysoké rychlosti. Takže já jenom tady něco, co jsem se tady zaslechl, a to bylo zrovna to říkala Katka, tam hodně bylo zabývat se vizí, co bude po kariéře. Nebo jsem tady zaslechl, jak strava, regenerace, vnitřní prostředí orgánů a tak dále, jak to ovlivňuje náš mentální výkon a naši mentální odolnost. Zaznělo tady taky téma přijetí problému, jakou to hraje roli. Že není škodlivá ani tak samotná strava třeba například, ale váš postoj, který k té stravě máme. To znamená, ve chvíli, kdy je něco s ním, tak samozřejmě do určité míry, pokud je to destruktivní pro můj organismus, tak to něco se mnou udělá. Ale ještě jedovatější je proto třeba ten pocit viny, který já následně s tím mám, s tím, že jsem to snědl. Ptejte se, proč tady hodně včera zaznělo. Byly tady taky trošku ezoteričtější názvy, jako čakry, nebo nějaký střed těla, nebo nějaká v podstatě rovnováha organismu. No a včera to glosoval třeba například Honza Vojáček na konci, říkal, že vlastně hlavou bychom se měli zabývat, napřed si dejme dohromady ten vnitřek a pak teprve hledejme někde něco, nějaké nástavby podobně nějakých mentálních tréninků. Když máme ten vnitřek, to vnitřní prostředí je v nepořádku, takže už nám to ani neumožňuje v podstatě, aby jsme se dostali nějak dopředně do té akce. Co to je, prosím vás? Já se potřebuji zeptat na jednu věc, co tady ta sinusoida pro každého znamená. Ne pro každého, ale hoďte na mě, prosím vás, pár asociací, co vám to připomene. Co vám to připomíná? Jednou si dole, jednou si nahoře. Ještě něco? Prosím? Housenková dráha. Ale většinou, když toto někde ukážu, tak dostanu pořád stejný typ odpovědi. Jednou si dole, jednou si nahoře. Protože samozřejmě z této logiky, kdyby nebylo nahoře, tak by nebylo ani dole. A kdyby jsme nebyli dole, tak by jsme zase nemohli nahoru. A teďka se začnu jednou otázkou, která znamená, že ve sportu jako takovém v podstatě neexistuje, jestli je něco dobře nebo je něco špatně. Ale jestli se to mine účinkem, a nebo jestli to dosáhne toho účinku, kterého my v podstatě s tím
S tím do toho vstupujeme. To znamená, pokud je mým cílem ve sportu podat výsledek, tak samozřejmě nikoho nezajímá, že jsem dobře hrál. Každý se ptá na to, jestli jsem dosáhl toho výsledku nebo nedosáhl. To znamená, pokud je mým ve sportu mým cílem, abych měl radost, a já tu radost mám, tak jsem účinný. Ale pokud je mým cílem vyhrát a já prohraju, tak jsem neúčinný v tu danou chvíli. A já prosím vás, tady mám takovej nástroj, který dneska budu taky používat při tom workshopu, protože ho hodně při své práci používám, při své práci se sportovci, ale i řekněme s manažery a tak dále. Je to nějaký polstrovaný meč a já ho tady mám dneska pro ukázání určité symboliky, protože ve chvíli, kdy to vezmu, že je to nějaký nástroj a není to nástroj polstrovaný a řekněme, že je to opravdový meč, to znamená meč jako takovej meč, tak meč sloužil k něčemu, když ho pominu z nějakého boje, tak aby něco přesek. No a teďka, co je zákonitost toho, abych já uspěl, abych já byl účinný v tom, že když něco přeseknu. Vezmeme si tady nějaký klacek, třeba nějakou větev. Co musí ten meč splňovat, abych já dosáhl té účinnosti, to znamená přesekl něco? Musí být ostrý. Musí být pevný. Ještě něco? A musí mít energii. To znamená, musí být vytvořen z určité hmoty a když bude vytvořen z kvalitní oceli, tak mám první předpoklad na to, abych ho mohl použít. Ale samozřejmě, pokud ta hmota nebude dobře nabroušená, tak už to bude horší. Můžu sekat, ale tak účinný nebudu. A samozřejmě je tady nějaká kinetická síla, je tady nějaký švih, který já potřebuji vyvinout tomu, abych dosáhl toho účinku. A pak je tady ještě jedna věc. Záleží, kam seknu. Protože když ta větev bude mít někde úzkou část a někde bude suk, tak když budu očividně sekat do toho suku, tak taky tak účinný nebudu. To znamená, jsou určité faktory, které musí spolu korespondovat, aby jsme optimalizovali ten účinek, který chceme dosáhnout. V tomto slovníku je to nějaká hmota, je to nějaký stav té hmoty a je to nějaký způsob a síla, kterou já použiju k tomu, abych mohl do něčeho seknout. Prosím vás, já se to budu snažit teďka dávat trošičku do systému, do souvislosti. Je tady nějaká pyramida a ta pyramida má podstavbu. A ta podstava znamená naše fyzické tělo. A protože sportovec se živí fyzickými výkony a podává fyzické výsledky a výsledek jako takový je něco, co vznikne z fyzična, stejně tak i ty, řekněme, čísla, které potom ty výsledky znamenají, jsou fyzické, a žijeme ve fyzickém světě, tak potřebujeme tu hmotu. Potřebujeme to naše fyzické tělo, které musí být v určité kondici, musí být určitým způsobem připraveno. A v podstatě to tělo symbolizuje tu realizaci toho potenciálu, který ten sportovec má. Jenže když budu mít tu hmotu, budu mít tělo, které je super připraveno, tak pořád to nic neznamená, protože sportovec má taky svoji hlavu. A tu hlavu nemyslím jako hlavu jako takovou, ale myslím mysl. Myslím určitý obraz, který dává smysl tomu, co to tělo vůbec má dělat. Jinými slovy, já jsem nějaký člověk, který se něčím zabývá. A když jsem byl pozván tady na tu konferenci, tak jsem potřeboval, aby mě to vůbec seplo, abych tady mohl něco předvést. Tak jsem potřeboval mít jasný obraz. To znamená, proč tady jsem a co má to moje tělo tady dělat. A tělo, myslím, ty věci, co vám tady třeba teďka povídám. To znamená, to, co si odnesete v podobě nějakých fyzického uvědomění nebo respektive něčeho, nějakého výstupu. Něco, co bude hmatatelné. Něco, co můžete uchopit pro vaše další potřeby. To znamená, obraz je něco, co udává ostrost toho meče.
A samozřejmě je tam taky schovaný ten smysl, kam já budu sekat. To znamená ten směr, jestli když to mám to moje tělo, jestli vím, že mám sáhnout na kliku, nebo jestli budu bourat tady tu stěnu. Což taky rozhoduje o té mojí efektivitě. To znamená, obraz je spojen s mým intelektem, je to spojené s mým uvažováním a je to něco, co se v podstatě odráží na tom mém fyzickém světě, na tom mém fyzickém tělu. Když to převedu zase trošičku dál do souvislosti, prosím vás, tak myslet neboli zamýšlet se ve fyzické realitě projevuje jako konat nebo realizovat. K tomu, aby jsme naše myšlenky mohli převést do činu, potřebujeme dovednosti. A samozřejmě, protože ta pyramida má tři roviny, a já už jsem to tam nakreslil, tak mezi rovinou tou myšlenkovou a tou rovinou fyzickou existuje něco, co bych mohl nazvat energie. A teďka, abych neodletěl trošku do ezoteriky, tak se vás zeptám. Když se řekne slovo energie, prosím vás, co to znamená? Co si představíte pod slovem energie? Sílu? Ještě něco? Prosím? Pohyb, síla, náboj, jasně. Když řeknu, co je to energie, tak dostávám většinou odpověď síla. A teďka se zeptám, dobře, a co je to síla? Když bychom šli do Wikipedie nebo do vědy, tak máme přesnou definici síly. A když se zeptám slovo, co to je, prosím vás, dynamická síla. Jaký je rozdíl mezi silou a dynamickou silou? V rychlosti, ano, a v pohybu. Protože když bych to měl úplně laicky vysvětlit a dal tady na zem činku, ta činka by měla určitou hmotnost a řekl třeba Vítku, pojďme ji zvednout a Vítek ji zvedl stejně jednou, já ji zvedl jednou, tak máme stejnou sílu. Ale pokud by do toho měl vstoupit čas a řekneme, kolikrát to zvedneš za minutu a Vítek to zvedl 10krát a jenom 5krát, tak ač máme stejnou sílu, tak Vít má dvojnásobnou dynamickou sílu než já. A prosím vás, dynamická síla se dá svým způsobem převést jako energie. Nebo respektive označit, že je to určitá forma energie. Protože záleží taky, jakou sílu má člověk realizovat na to, teda na to, aby mohl realizovat své myšlenky v činy. Protože mnohdy věci neděláme, protože na to nemáme sílu. Jinými slovy, taky se tomu říká motivace. Dělat, konat, realizovat je otázka určité vnitřní energie, která je spojená s dynamickým cyklem, která je spojená s určitým zase s přírodními zákony. Co se prosím vás děje na jaře? Čím se vyznačuje jaro? Energie jde nahoru. Čím se vyznačuje léto, prosím vás? Sluníčko, zahrádky, pivečka, dovolená. Čím se vyznačuje podzim? Energie jde dolů. Tak a když to přirovnám k tomu začátku, prosím vás, když to přirovnám k tomu, co jsem se ptal na začátku, jednou si nahoře, jednou dole, mají rádi lidi období zimy? A teď se neptám na období jako roční období, to znamená, že se teple oblečem a tak dále. Ale máme rádi, když jsme dole? Nikdo nemá rádi, že dole. Každý by chtěl být nahoře. Jenže to je proti přírodě, prosím vás. Být nahoře znamená popírat přirozené zákony dynamiky. Člověk má, prosím vás, tři roviny. Rovinu mentální, to, co si uvědomuje, rovinu fyzickou, to, čím vládne, a pak má rovinu dynamickou. Odkud člověk bere energii, prosím vás? Odkud bere sílu? K tomu, aby jednal. Co souvisí s naší energií?
Jasně, strava taky. Všechny věci, které jsme tady slyšeli, souvisí s energií, ano. Prosím vás, úplně jednoduše. Člověk chce, aby ho všechno stálo co nejmín cíli. To znamená, když budu teďka držet nějakou rovnováhu a budu mít, čím já ovlivňuji ten meč? Čím ho ovlivňuji? V podstatě jediný kontakt s tím mečem je jeho hmotnost. Nějaká jeho energie. No a když jsem v klidu, tak co můžu dělat, když jsem v klidu? Můžu se na vás koukat, můžu s váma mluvit, nikdo mě nevyrušuje, nejsou tady žádné vlivy. A v okamžiku ale, když se najednou po mně něco chce a já začnu usilovat o nějaký cíl, v tu chvíli vstupuje mnoho jiných faktorů do toho mého pohybu, který já začnu vykonávat. A co začne dělat hlava, kdybych vám to tady dal, každému do ruky ten meč, a řekl vám, ať tady chodíte, tak většina z vás bude u toho vypadat takhle. Hlava se soustředí, prosím vás, na stabilitu, na naši fyzickou rovnováhu. V okamžiku, kdy fyzickou rovnováhu ztrácím, co začne dělat hlava? Začne se soustředit na jedinou věc. Jak naši fyzickou stabilitu znovu získat? Fyzická stabilita v našem světě neznamená jenom mít v pořádku tělo. Znamená to mít v pořádku naše vztahy. Zdraví samozřejmě. Ekonomická stabilita. O co se začne zajímat hlava ve chvíli, kdy nám chybí peníze třeba? Nemáme z čeho platit složenky. Chce hledat, chce se stát znovu stabilní. Všecko, co prožíváme ve fyzickém světě, je v podstatě o tom, jestli se cítíme v rovnováze nebo necítíme v rovnováze. A ve chvíli, kdy mám cíl, a ten cíl je tam, a já mám fyzicky všecko v pohodě, tak se za tím cílem jde. Ale v okamžiku, kdy toto přestane být v pohodě, tak ten cíl mě přestane zajímat. A já se začnu starat sám o sebe. To znamená, ztrácím koncentraci. Protože svůj střed, centrace, neboli koncentrace, je být stabilní fyzicky, stabilitu fyzickou, spoustu faktorů, jak můžeme získávat, cítit se dobře, což je být stabilní emočně, mít dostatek energie, protože člověk se cítí, když se cítí dobře, tak má dostatek šťávy. A samozřejmě vědět, co chci. To znamená mít vyjasněný obraz, proč tu věc dělám. A pak jsem v centru. Protože samozřejmě tady vstupuje okolí, které nám to brání. Jasně, už budu končit. Prosím vás, já udělám jednu takovou věc. Můžu poprosit Vítku postavit? Já vám jenom něco ukážu. Takhle dej, prosím tě, dva prsty spolu. Tak. A dáme něco do obrazu. Zkus se soustředit na něco, co je ti nepříjemného. Něco, co ti nedělá dobře. A držíš pevně. Jo, já nebudu škubat, budu jenom zkoušet, kolik je tenze v těm svalu. Máš? OK? Tak, teď se zkus soustředit na něco, co je ti příjemného naopak. Co ti dělá dobře. Máš? Prosím vás, zkus něco teďka nepříjemného. Jo, prosím vás, já jsem byl obviněn od jednoho manažera extraligového klubu, že dělám teleshopping, jo. Prosím vás, tak jak sedíte, jenom opravdu minutka, to je jedna z těch tří, vyzkoušejte si to vedle sebe, kdo v toto. Jedna, dejte si jenom krátký svalový obvod a druhý jenom zkuste, kolik je to, když se naladíte na něco, co vám dělá příjemně a na něco, co vám nedělá příjemně. Jo?
Můžu ještě prosím vás to zakončit? Je to prosím vás, já se zabývám dlouhé léta aplikovanou kineziologií, která v podstatě ukazuje, jak moc naše obrazy ovlivňují naše fyzické tělo. Je to úplně jednoduché, je to věda. Ve chvíli, kdy já se budu soustředit na něco, co je mít příjemného, co ve mně způsobuje příjemnou emoci, příjemný pocit, v tu chvíli buňky, protože buňky jsou plus, minus, a je v ní a vedou energii, nebo elektriku, nebo jak to řekneme, cokoliv, tak víceméně, když já se budu soustředit na něco, co je mi příjemného, mám příjemný pocit, mám vysokou hladinu energie, buňky drží. Ve chvíli, kdy se zaměřím svoji pozornost na něco, co nechci, tak v tu chvíli se oslabí energetika moje biopole a v podstatě ty buňky nefungují tak, jak by měly. Abych to ukončil, tady jsem jenom ukázal pár příkladů, toto jsem dělal pro jeden hokejový tým, ale v podstatě mentální odolnost je přímo úměrná tomu, jaké obrazy, jak my rychle dokážeme přijímat neplánované a nechtěné situace z toho chci, z toho nechci na to chci. A samozřejmě to ovlivňuje potom fyzický výkon. Děkuju moc. Děkuji.